teda na rovinu, že v televizi většinou říkají takové ty pozitivní věci, aby jim tam ty lidi znovu volali. Já prostě říkám to, co z těch karet vyčtu. A zabývám se zatím jenom převážně jako zdravotním stavem, jo. Že vztahy a podobně to zatím ještě neumím. Takže zamíchám karty, jo. A poprosím, abyste si jednu vybrala, jakoukoliv. Tak já vám poprosím, abyste to dala, přiložila na srdce. Ideálně, aby to líp fungovalo ještě pod tu hlavou. Je důležité to propojit. Tak. Teď potřebuji tu kartu zpátky. Tak, to bylo kvůli mě, to když bylo nemají společného, tak. Takže vydáte cestovní loď St. Patrick 2. Jo, takže dívám se celkem slušný ponor. To možná vysvětluje i ten celkem vysoký počet přepravných cestujících, ale to teď necháme být. Já teda se dívám ten zdravotní stav váš, Beato, a vidím, že vy máte problém s krevním oběhem. Jak jsem říkal, já nemám problém říkat i ty jako negativní věci, bohužel tady u vás něco takového vidím. Je to problém, který jako je takový cyklický, že se vám to přibližně jenom za měsíc jako vrací opakovaně, což je asi nepříjemný, ale já teda na rovinu, abych řekl něco i pozitivního, já vidím tady, že časem by to mělo přejít. Přibližně kolem 50. roku věku cca, ale tu máte ještě daleko a já tady vidím, že je určitě i způsob léčby, který funguje jenom dočasně, jo? Přibližně na 3/4 roku by to mohlo zabrat a to je těhotenství, jo. Já se teda přiznám, já jsem do dnešního dne teda ještě léčbu neskoušel, ale ve vašem případě bychom se možná mohli domluvit. Myslím, že zrovna byste mi dával nenápadně klíče od pokoje tady jakože šatna, ale já si myslím, že by se to dalo využít jinak. Každopádně děkuji Beatě, děkuji moc.